Rádi bychom vám nabídli krásné ubytování. Podlaha zcela vystužená. Krásné omítky. Čistota, kam se člověk podívá. Blízký kontakt se sousedy. Prostě nádhera. Podíváme se do vrchního patra, jenž nám nabízí krásný výhled z okna. Ano, jde vidět, velice příjemná lokace. Čisto. Samý příjemní lidé tady. Zábradlí v perfektním stavu. Jeden z místních obyvatelů. Samozřejmě součástí každého bytu je záchod. Mobilní. Střecha, krásné okna. Samozřejmě nemusíte se bát, že by tady dráty nebyly dobře zajištěny. Uklízečka tady každé ráno vytírá. Dobrá izolace. A samozřejmě zahrádka. Ano, najdete tady všechno. A ten výhled na Ostravu. A ta romantika, výhled na krásy Ostravy. No nekup to.